Dobrý večer. Omluvte mě, že jsem si odskočila na tak lehce odplotný, ale chci vás tady přivítat v tom předvánočním čase. A přeju vám, abyste se krásně pobavili a užijte si to. Děkuji. Milý deníčku, už dlouho jsem do tebe nezapisovala své zážitky, ale nedávno jsme s taťkou prožívali radostnou událost v naší rodině. Já jsem to probrečela štěstím a on to propil. Asi taky štěstím. Bylo to veselé, ale řešili jsme i jiné problémy. Jaké? Tak to musím vypsat podrobněji. Tatku, vypijeme si kafíčko dneska na dvoře, než půjdu do obchodu. Máš ho tady na kredenci, tak si ho potom vezmi. Už by se to tím našim mladým mohlo narodit. To čekání je nekonečné. Já vlastně budu chtět kupovat chleba, rohlíky, no. Radši si to napíšu, už si to pamatuju a nemusím letět dvakrát. Takže, píšu. Chleba jsem říkal, rohlíky. Už by se to ale fakt mohlo narodit. Máslo, mléko. Stejně jsem zvědavá, co to bude. Vy byste teď chtěli, aby to byl kluk, ale na vás to nezáleží. Šunku koupím. Nějaký salám. Ani neví, jaké chcou dát jméno. Doufám, že nějaké normální, teď se dávají tak šílené jména. Člověk to neměl ani vyslovit na to, že bys to zapamatoval. Šunku jsem salám. Sůl mi dochází. Sůl. Tak no, ostatní uvidím. No ale hlavně, ať je to zdravé. Díváme. Nejradši se všechna. To bylo čas. Svýku pěkně lemovanou, s dokolenou políčkama. Se dívám, že to už byly jenom ty falty. Hlavně, že ty si urostli jak to polty. Náhodou. Musím ty kilo zhruba. Kdyby stanku vypadl šroubek. Na kredenci. Protože si hluch, já nemůžu. Dobré kilo. A mimochodem. No.
Víš, jaká je výhoda velkého zadku? No tak to teda nevím. Tak to ti pošuškám. Že mě ho může políbit víc lidí naraz. Tak. Pamatuješ? To byly diskotéky. No na mě se jde. Prudce, jak ty dva můžeš pořád poslouchat. Ty máš fakt zvláštní dar. Ty mě dovedeš nasrat každý den a po každý jináč. Kdyby aspoň zahráli, já nevím, srdc je náš. A prosím tě, ty ještě víš, co to je? Vlastně to je 5 roků minimálně na předvedl. Já myslím, že ne. Vždyť já mám někdy pocit, že si musíš říct Viagra, abys mě mohl dát aspoň pusinku. Takže To se radši nedržel. no to máš pravdu. Chceš něco koupit? Nechci. A napsala jsi, co máš kupovat, víš, že si tak pamatuješ, že tam jdeš dvakrát. Děkuji za starost. Já by jenom tvoje zdraví, víš. Teď se moc nenachodíš. Víš co? Ať mi moc nezhubneš. Když si tak ohledu úplně ty chytrolíne, tak tam můžeš jít sám. Ale no tak si to tak Ne, to si nechtovou. Tady kozle. A mám silu takovou. To jo, a rozum taky někdy. Víš? A když se ráno hodím, tak si připadám o 20 let mladší. No proč se nehodíš večer? To je nějak chlápe, stejně. Tak, poslouchej. Taky se tak těšíš, až se to narodí. Ale určitě to bude kluk. A to je jedno, co to bude. Hlavně je to zdravé. A hlavně, ať dají nějaké normální jméno. Nic, jdu do tého obchodu, když tam nechci. Počkej tady na mě, než se vrátím, jo? A to rádio, beru sebou stejně, neposloucháš. Jasně. Podívám do novin, co chytrého píšou. Reklama. A reklama. Pořád jenom reklama. Zajímavosti. Velbloud vydrží chodit 14 dní po poušti bez pití. To já vydržím být 14 dní bez chození. Po alkoholu se pomalu brbnete. Já mám času dost. To snad není možné. Čím dál víc rodičů chodí s dětmi k psychiatrovi. Já když jsem byl malý, tak mi jednou fackou otevřel čakru, stabilizoval karmu, očistil auru a byl klid. Čas reklama. To myslel reklamu, měl by dostat přes klamu. Tati, nerozčiluj se. Víš, že vnitřní klid začíná 3 slovy. Sedu na to. A šamanka. Vypadáš jak rozjetý ježek. Co ve škole? Nic. Ale Kde je máma? Nezamlouvejte, já jsem se tě ptal, co ve škole. Jo, teď říkám, dobrý. No. Jo, jenom v češtině jsem trochu plavala. Nešlo mi časování. Časování. To je tak jednoduché. Já mrznu, ty mrzneš, on mrzne. Jaký je to čas? Úplně na hovno. Ach jo, z tebe musí být učitelka radost. Já být učitel. No, schválně. O čem bys psal na téma zázrak? Slohové cvičení. Ani nevím, o čem bych psala. Jako nevím, co si mám pod tím představit. Fakt ne. Zázrak. Dívej se. Zřítí se 3patrová budova. A vyjde z ní člověk úplně zdravý. Co to je? Náhoda. Tak znovu. Znovu se zřítí 3patrová budova
a ten samý člověk vyjde úplně zdravý. Co to je? Z pekla štěstí. Když se to tomu samému člověkovi stane po třetí, tak co? No tak to už si zvykne. Co ty to vlastně studuješ za zvláštní školu? To je jedno, to neřeš. A radši mi řekni, už volal brácha, jestli už jsem tetička. Ale nevolá, akorát matka tady pořád něco. Jo, a kde je vlastně ta mamka? Šla do obchodu. Počkej. A napsala si, co má kupovat. Víš, že si tak pamatuje, ať tam nemusím letět já. No, aby tě neubilo, tak už pohybu ti neuškodí. Ale no jo. Vem aspoň ty hrnky. To zase bude den. Čau. A nevím, komu je ta holka tak tupá. Ale po mně určitě ne. Ale to je ta Marčina Víková. Tatku! Tatku, kde jsi? Ty jsi ještě tady? Jsi říkala, ať na tebe počkám, ne? Si nepamatuješ? A jen byl furt. No. To jsou správný. Už je to tady. Co? Já jsem babička a ty jsi dědek. Dědeček, dědáček, děda. A co se vlastně narodilo? Hádej. Tak určitě kluk. To víš, je holka. Ale hlavně, že jsou obě zdravé. Už se narodili dvě. Ne, tak miminko a mamina Eva, ne? Jo, mám, ale to musíme zapít. To je starosti. No. No a jak se jmenuje? No, to je horší. Holky mě to v obchodě napsali, víš? A i vám mě napsali. Ty skoupila salám? Co? Já salám, co salám? Mluví o naší vnučce, ty saláme. Myslíš, že máte žrádo. A ještě na ten chlásí. To zvládne. Google, ne? Jo. Tak poslouchej. No. 3,80 kg. Ty jo. To je velké děcko. To bude vyhnané těma vitamínama. Jo. 52 cm. A to je celkem normál. A to jméno. No. Mia Rosa. Páni. To je jak ta včela. Co? Jak ta včela. To byla Mája, včelka Mája. Toto je Mia Rosa. Páni. Kdo si to bude pamatovat? Jak jim to říkat? Mia Rosa, Mia Rosa. Mia Rosa. Teď mi si zdá, že se tak jmenuje, jak ty se čistíš na okna. A tolik pěkných jmen mám. Třeba Anna. Po babičce. Nebo já jsem Anna? Mařenka, po mně. A nebo František po dědovi. No, co tam pláci? Ty mě úplně zblbneš, fakt. Jak já jí budu říkat? Mio, to je jak Mio. Prosím tě, nalej mi taky, já jsem si zpamatoval. Jo, čau. To je jak nějací Číňani. Víš co? Je to moje první vnučka, tak já jí budu říkat, jak já budu chtět. To zapomeň. Protože mu se říká, jak oni budou chtět, víš, jaká mladá je. Nic. Uvažím pole. Přece chodí z nemocnice brzo, ať mají sílu. Zabiješ králíka. Králíka, to jsi mi připomněl. Souseda zase načubovala přes už mě ke sračku. Vlezla je jak tma. To aspoň zaženu, když rožnu, ale ju, neodradí nic, babu. Minulý týden se mi ztratil rýč. Vsadím se, že okolo Flaona. Nemůžeš ho obvinovat, když nemáš důkaz. A já to neobvinuju, já jenom říkám, že ho šlo Flaona, čaramura jedna. Vždycky, když zabíjám králíky, tak přileze, aby věděla, kolik jich máme. Ale jak já se jedu zase. Říznu a jdu. Dobrý susede, co vy tady tolik hovoru? A tož oslavujeme, Aničko. Už se to narodilo. A kdy? No, právě dneska se to narodilo. Pojď dál.
Že ví? No. A má to otevřené na předku nebo na zadku? Ale tak to bylo v plotě, však ty dobře víš, kde je. Já, Mařenko, nemůžu. Čekám na pošťáka, musím uvařit brambory a ještě do obchodu musím. A jaký tady? Musím se podívat. 3,80 kg. Tož to je velké děcko. 52 cm. Tož to je takový normál. No a jak se jmenuje? Představ si, Aničko. Mia Rosa. Teda, Maři, to si ani představit nedovedu. Mia Rosa. Vidíš, a ty si říkala, že vaši dají nějaké normální jméno. A máš to. Svět se úplně zbláznil. A přitom máme tolik pěkných jmén, že? Třeba Anička po babičce, nebo Mařenka po tobě. No a jak vaši dají tomu malému? Sám jsou. Ne, ale nějak na co to je. Ale je to nějaké biblické jméno. Však to je taky jediné, co mě uklidňuje, že je to biblické jméno. Jo, Emanuel. Jo, teď si to řekla. Jo. Samuel. A naši mu říkají Sámíčku. Já jsem se onehdy spletla a řekla jsem mu Usámu. To nemůžeš to plánci, to Sámo, to byl ten afgánský tenorista. No. A mně to jméno nebyl nějak přesně. Tak mu říkám po našem. Janku. Co mi poradí? Tak, ženské, dejme si jednu, ať vám to jde přes jazyk. To jméno a ty jméno. Já, Franto, nemůžu. Brala jsem ráno 2 pilulky, tak ať mi to nepoloží. A to... Jo, co tě nezabije, to tě posílí. Po čem prd, tomu se nic nestane. No na paměti to moc nepomůže. Alkohol spíš oblbuje, prosím tě. To ti moc na rozumu nepřijde. A jazyk to taky nerozvazuje. Vzpomeň si, kolikrát se vrací z hospody úplně němý. A já to mám naopak. Vždycky řeknu, a co nechci. A ty to máš, Franto, vždycky tak silné, ať mi to nezapomíná. A nulo toho bych se nebál, vodička, barviríčka, tak na paměť. Já jsem zvědavá ty vlastníku, jak té malé budeš říkat ty. Kolikrát nevíš, či jsi sám. Je to moje první vnučka, tak já ji budu říkat, jak já budu chtět. No to čevička nedovolí. Nemají vymýšlet tak blbé jména. Musíte se... Musíte se s tím smířit. Jak jí dali, tak jí je. Já jsem jenom zvědavá, co naši dají tomu druhému. Je to ještě tajné, ale já už to vím. Říkám to jenom vám, takže ještě je to tajné, jo? Řekla jsem to vám, švagrové Mařce, babičce, v obchodě, na poště. Ale jak říkám, je to ještě tajné. Ty půjdu, že už to docela není jinak. A kdy to čekají? za necelých 9 měsíců. Jo, to si pohli. Jo. S tím to jo, ale s prácou to ne, to jim nějak nejde. A babička jdu. Babi, pojďte, vy jste nám tady chyběla. Tak hezky. Vítejte, tetí. Jaká? A tož dá sa děvčico. Ale to víš, už si nemůžu vyskakovat jak za mladá. No, co by se dělala? No, No. ty, Franto, zase mě blbne televizor.
Tracacaně to Noé, nevíš, co s tím je? Noé. Vy máte furt čas. Noé se ztratil na moři, tak se dívejte třeba na Noé. Hej, a když na to se nedá dívat, to je furt sama střílačka, sama reklama a Bůh ví, co ještě. Babi, ale vy nevíte, když jste prababičku. Slyšíte, děti? Už jste se dožila první pravnučky. Už, zaplať pán Bůh. A co mají? Děvčátko, 4 kila veliká, povaha, drahá. A jak jí dali? No, jo. Chudák babička. Babi. Mia, to druhé říkat ani nebudu. Mia. No. No a jak se jmenuje? Nebo co teď vám to říká? A co, Franto, však já nevím. Babi, Mia. Musíme si to pořád opakovat, aby jsme si to zapamatovali. Já vám to napíšu na nástěnku k úmyslom. Mia. Jo. A to je jméno, to jsou hlupy nebo co? Já myslela, že budu mít Mařenka po tobě, nebo Anna po mně. Dož to mě tu vkladní knížku teda nechystají. A komu ji dáte? No, tož to nevím. A babi, a kde ji máte? Tož to taky nevím, ale neboj, však ona se nepřeleží. No, ona ne, co jsem to ví nedostala. No, a jak ji obštíhu? Děti, to nechte na nich, oni něco vymyslí. No, z toho mám právě strach, co oni vymyslí. Hlavně, že je zdravá. No ne, děti? No, musíte to brát z té lepší stránky. No, na jméno. Na jméno si zvyknete. No nic, já už asi vypadnu. Právě se ti to chtěl navrhnout. Proč koupila jenom půl štangle salámu? Proč nekoupila celou? To bylo 3/4 štangle salámu, ty už nepí, potom nevíš, co bys snědl. Babi, co si dáte? Dáte si jogurt nebo kyselou smetánku, ty záhnuté rohlíky už nebyly. Já nic kyslého nechci. Daj mi čerstvého rohlíka a Franto, ty mě ukruj toho salámu. Kyselý. Naše babka není loupa. A více je dobrý. Právě. Tak, Smetánku. Babi, máte rek, co s jogurtama? Já se z toho nikdy nenajím. Ani když si tam nasypí ty chrumky. Ale zas to má tu vlákninu. Říkají, že je to dobré na střeva. Ale nikdy mi to vysprožené nohy. Tak stíhá. No, však vidím, že zase nestíhala. To taky vždycky prožene. Škoda peněz. A proto radši si dejme toho salámu, zacpe nás to a ještě je to levnější, že babi? babi, aj rohlík vláchejte, aj rohlík. Tak zvákám, Mařenko, zvákám. Víš, ale já ještě nejsem tak hlupa. A já už teď si zase nepamatuju jméno té pravoučky. Musíte mě to napsat, asi. Napíšeme. Takových nás tady bude víc, co to bude potřeba napsat. Víš, tačku, ty, nehuš ten sám. Furt běž košaru a pak už neser. Jak půl, co půl, zapíjáme bučku, ne? Ještě potom večer do hospodinu půjdu, zapíjáme pořádně rusklá. Franto, enem, aby nepřerůstla, jak ji budeš zapíjat. Ty jsi ještě tady? Nechtěla si náhodou užít? O to ty se nemusíš starat, víš? Lepší je víc, jak nic. Posykrovat, pro jistotu. Víš co? Hlavně si ty jistoto, napiš to jméno na listě, jak si ho pamatuješ, že si ti budou chlapi v hospodě ptát, abys věděl, jak se jmenuje. Ale to chlapi nezajímá. Hlavně, že je co zapíjet.
A co Toník? Frajer, ještě se neukázal. Už ví, že je dětkem? Tak snad mu zavolali. On má jinak starosti než ty. Tož vidíte, Toník je aj dědečkem, aj tatínkem skoro zaraz. Jo, a pasuje mu to. A nepasuje. To mi nevykládej, to mi neříkej. Dokud jsem mu nosila koláčky povidlové, makové, tvarohové, ořechové a mléko od mojich kozenek, tak vyklasený jak farský kocur. To jsi mu nosila ty? Co? Však jsem si říkala, on vdovec, já vdova, však nevypadá ještě tak zle. Ve vší počestnosti jsme to mohli dát dohromady. Ve vší počestnosti. A on si narazí jakousi mladou kostkavasi. Ještě, že prostě. Co jsi říkal, Franto? Není, že jsem si obřel. Ale nelíbí se mi. To chytá ty chochmy těch umělců. Dneska takových je, co si dom táhajou mladší a mladší a mladší a mladší. Já mi všechny dodatečně vyjmenovat, to by bylo na dlouho. A já nemám čas, běžte tlachat do vnitřku. Já tady musím dodělat tu práci a večer stihnout zapít tu hlučku. No to nikdy nezapomeneš, co? Ale když stál sanicu k samcovi, to si nepamatuješ. No to mám tebe, ne? Však nebýt mě, tak nemám ani potomstvo ty. Ty myslíš děti? Ale králíky, prosím tě. Babi, pojďte, už se chladí. Půjdeme už domů. No, tak rozhoupejte se, šup. Dobrý? Jo. Potom nechej trochu silovice babičce na kolena. Aničko, přijď, uvaříme si kafe. Pomaličku. No, musíme se podívat do těch knih svatých, jestli tam, babi, nezdrni. Jestli tam je nějaká svatá Mia. No, nejspíš nebude, ale nevadí, přijď. No, nešlapte, já potom dojdu. Jo. A i sice mám nějakou práci, ale když máte tu vnučku, však práce neuteče. No to je právě ta škoda. To je dost, že se ukážeš, chlape. Co víš? Já nemám tolik času jak ty. Ještě z práce rychle domů. Moja mě ještě poslala nakoupit. Ty, já jsem v tým obchodáku ztracený. Já než něco nám do furt musím ptat. No, třeba teď jsem měl koupit ty plupíky do jogurta. No. Však jsem místo toho koupil granule pro kočky. Slával jsem jich handuli přes plot a mám koček plné bará. Až si to tak sype do jogurta, jak už znám. On jsem mal koupit tu brokolicu. No, protože vygooglil jsem si, jak to vypadá. No, koupil jsem to správně, no. Moja to uvařila, já nevím, ale to hnusný to bylo, jíst tak hnusný, to jsem ještě nevím. Fuj. No, to já bych teda jako nejedl. Z toho já bych zezelenal. No. To máš co? Za bazbeka. No, to je taková chůvička na elektriku. Lucinka si tam moc přála, tak jsem se koupil. Co to je, to neznám. A to ti je dobrá věcička. Dáš to k děcku a jak začneš, tak to slyšíš, v tím mikrofonku. Čem? No tady, v
tím aparátě. Nemusíš se chodit na dětskou dívat, jestli chrápe. No. Teda ale blbina, kolik to stojí? To není žádná blbost, a stojí to, nevím. Tvrdé. 3000. 3000? No. To jsem ti mohl poslat boju. Zadarmo. 3000. Víš co, to by bylo tam plišek? No, tvojou si nech. No, teď je jiná doba, víš? Uvidíš, určitě si to kopněl jak mladí. Ty koupit nějakou kravinu, jak ji znám. Ale, Hodíku, pojď sedej. Musíme si připít na nás, na dědečky. Jsi jakýsi ušvicovaný, uřícený, ještě se mi tu přechotíš. No. Tak. Nesvítí to. Tak. Ať je o direkci. Ani mě to nedochází, že jsou děda. Když mám doma taky takovou malou žabonce. Ty máš doma aj malou, aj mladou. Teda já bych tebou, tak to mám u váš. Vnučku a dceru stejně starou. Další dceru si můžeš plantat svojou. Ale ty si chytrý, ty se vyznáš, co? Ale jináč, dobré, ne? Co? Dobré. Co ti budu vykládat? Dobré, dobré. Slušicovaný dává mi to zabrat. To umím představit, ne? Mladou, ne? No, ale hlavně, že jsi stramák, jakože máš novou hodinku, všecko tak, jak to má být. No. Ale aspoň ten život, víš, je takový prázdný. Co? No, to ne, to nemám. No. Lucinka tam jeho zaplnila do posledního místečka. Tak to si nenech. Od rána do večera. To si nenech. To já, když jsme šli z kostela, tak jsem hned řekl moji. Já budu rozhodovat o těch důležitých věcech a ty o těch méně důležitých. No, a? Člověče, ono se za 30 roků nic důležitého nestalo. Je pravda, že ty ta moje taky jakože zaplňuje, víš, všechny mezerky, co mám, volné, víš. Jenom si tak odpoledne, vyhlednu na automat. A už se mi něco pěkného začíná zdát, už se tak propadám. Už tady jakože pěkné roky, dějíčci, já se propadám. Už jsou skoro na té hlubině a do tého boja. Tato, kde jsi? Tato, jsi tam? Co je, co zas chceš? Babička tam mají svetr, podej mi ho. Není studený, obleči druhý. Já už budu muset jít. Moje cvičit a já budu hlídat malou. Má by taky ráda cvičila, ale se mnou. Níku, ale ještě jsme tu malou ani pořádně nezapili. Nebylo kdy? Tak, kde? No to ti můžu říct zrovna. No. U nás ne. Lucinka má ráda večer ten svůj klid, víš, ten relax. No. A kdy? No to ti můžu říct taky zrovna. Já mám takový zápisníček a sklerózu, sakra. Já se musím podívat. Lucinka má dětsky a moc hodně aktivní. Já hlídám malou. No tak podívej. Kurde, Vánoce, to zpátky. No, tož tu.
Zítra jde na kosmetiku. Pak má kadeřnicu. Úterý spinning. Středa crippling. Team building. Tam to má nabité. Čtvrtek angličtina. Pátek. To není přešlo. Teda. Tady nevychází žádné volno. Strojně kovička. To si musí zařídit. To já, když byli děcka malé, tak se nemuseli jít s kočárem. Udělal se z mojho raz, dva pořádek. Co je, co hledíš? No, nic, tu si to zase trpí. Leží tady tu, sleponí. Vítej, Franiku. Tak co, už to víš? Vítej, no, volají mi rovno z porodnice, no. Tak to s Frantou trochu zapíjáme. Vidíš, máme tu práci, tam neotravuj. No, to vidím. Ale to tatínku zapomněl Toníkovi říct, proč jsem ti nedávala děcka ven. Protože kdysi malého zapomněl v kočáře na hřišti. Ještě, že spal. O bože, no. Až jsem vyspal, tak jsem pro něho došel. No. A víš, co se mohlo stát? A víš, co se mohlo stát? Co by se stalo? No, mohli mu kopnout třeba balon do kočára. No, někdy se nezdá, že i kopli. Ale nevšimnej si ho, buď rád, že máš svou rodinku, máš si to. No, to já jsem rád, že je mám, ale nevím, jak obstojím v té nové pozici. Dědečka a tatínka současně. Víš, Lucíka, to je náročná. Ale ty to zvládneš, no. Musíš se modlit a všechno bude dobré. No, já jsem se modlila za dobrého manžela. Asi jsem udělala někde chybu. On se nemodlil, tak mám mě. Máš se ti zub, bravo. Hlavně neříkej, já to že jsou tady. Ale prostě tě to ona už dávno ví. A někdy přijďte s tou Janičkou zapít tu vnučku, přijďte. Lucíka se jmenuje. Přijď sem. Jak bude mít Lucíka čas. Však je na mateřské, ne? Tak nemůže trajdat. Asi taky potřebuje odpočinout, rozumíš? Herde přijde. Tak strašně miluješ? Jo, miluju. Ach jo, některé ženské je potřeba zahrnout láskou, některé šperkama, některé květinama, některé hlinou. Ty nesouhlasím. Já už budu muset vážit, potřebuji si odpočinout. Taky to může co vykládají, taky to potřebuju. Dej si ještě jednu chodničkovou, doběž baterky a vydržíš víc jak ta elektrická kulička. Tak poslední, nebo se bude Lucinka zlobit. Ano, na dědečky. Kurde. Vzpomíň stopku. Ahoj, miláčku. Ano. No. Jo. Ano. Jo. Už jsem skoro doma. Už za chvíličku, jo? Jo, no, koupil taky, jo. Jo, donesu ti to, jo? Miláčku, moc. Vážně budu muset ještě tu. Čau. A to, ten pasné kuličky. No, dík. Zdar. Chudák. Tak pojď mícošku. Nedá se nic dělat. Nejdu na svět. Nejdu. Tak, babi. Počkáme na toho pošťáka.
Taková příhočka. Má stihnu 2. No, ani jedno. Dobrý den. Dobrý den, už na vás čekáme. Babi, váš důchod je tady. Konečně. Už jsem si chtěla jít lehnout, aby mi to rychlejší uteklo. Ale to víte, paninko, než obejdu celou dědinu, to není jednoduché. Máte toho moc, že? Papíry mám tady. Nechejte si tam. Dejte mi občanský průkaz. Mařenka ho má. Aha, jo. Tady. Já bych si dovolím sednout. Sedněte, tento koláč. Aha, vidím, že něco slaví. Kdo to je? Jsme strašně rádi, že jste přijeli tak brzo. Čekáme dneska naše mladé z porodnice. Ale, No. a to víte, že ti na tom Novákovém, co bydlí mladí, už mají taky miminko. Opravdu? No jo, kluka mají. Aha, a jak se jmenuje? Tak to si nevzpomenu. Má takový nějaký divný jméno. Moderní, jak se dneska dává. To je to jde, a jak oni se vlastně jmenují? Tak to je složitější. Nemůžu to jednoznačně říct, protože každý má jináčí jméno. No nejsou manželé. Babi, tady si přečtěte něco o Jankovicách, tak. Máme ještě hodně vyřizování, že? Pravda, pravda. No, a tak malý bude mít nejspíš 2 jména. Nebo já nevím, ale víte co, já to časem zjistím. Můj ty světe, to je doba, však v tom se člověk už ani nevyzná. Chudáci děcka nebudou vědět, či jsou. No jo. Takže ti na tom Novákovém bydlí jen tak na divoko? Jo, nejsou manželé, no nejsou vzítí. A v dnešní době se mladí neberou, no. No a pošťáci nakonec asi to nějak přeberou, že? No musíme, no co nám zbývá? Někdy si připadám jak ten Hercule Poirot. Jo. Jo. A kdo to je? No, ten detektiv. No a jak se vlastně jmenuje to vaše malé? Říkáte, že už se to narodilo, že přijdou z porodnice? Mařenko, já ještě nejsou tak hloupá. A já už si zase nepamatuju to jméno té pravnučky. Myslím, je to Mia. Počkejte, já se podívám na či, jak to nesplancu. Co to je? Jo, Mia. Koukám, taky zajímavý jméno. No. Jo. A u Pavlisu čekají malé. No to jsem se dneska dozvěděl. Jo. To je dobře, děti není nikdy dost. No tak když myslíte, no. Jo. Slyšel jsem teda, nebo vím teď, že už máte to malé, tak to někde aj tato, aj dětkem. Jak ten chudák, jak to bude zvládat? No to uvidíme taky všechno, no ale nic. Já budu muset letět, nebudu vás držovat, když čekáte takovou vzácnou návštěvu. No, a co ten důchod? Vidíte, vidíte. Jdeme tak, kde jsou. Já fakt nevím, co v té porodnici dělají, ne? Vůbec děcko nebo co? Tak, děkuju. Hlavně si ho dobře schovejte, tak kdybyste ještě chtěla jednou důchod. A já letím teda. No a co ty peníze? A věci, že mě fakt vydáte. Dívejte se na to. No, jdeme.
Dobrý. Něco budu muset dělat, abych to stihla. Měl jsem si být koláč, ne? No, se mi něco vlede. To je dobrý, ať se vám nepřitíží. Ale to do pusy jede, ne? No ten Ty peníze. už bych zase zapomněl, babina, jste spolehlivá, to vydáte, no. Však na to čekal. Já taky, no. Mám to napísané, počítejte, podle lístečku. Přidali. Přidali, ale velice opatrně. Nebojte se. Moc ne. Tak. Potěžkejte si. Tak, já Pánem Bohem a dojdíte zase. Ale to víte, že dojdu. No. Donesu vám večer letáky, mám tam. Alberta, tam mají letnou My si to přečteme tady v letáku. My si to děkujeme. Kauflandu taky, no. Ano, děkujeme. Pánem Bohem. Pánem Bohem. Jestli se s každým takto vykecávat, tak nevím, jestli to dneska stihne roznést. Já už se myslím, že ani neodejde. A zrovna dneska, když čekáme naše mladé porodnice, taťka to taky není. Taťku, kde jsi? Za chvíli se tady budou s tou malou. Babi, připravte se. Za chvíli tady budou s tou vnučkou. No. Nejde, že budeš. To bude ta pošťáčka, Mařenko. Babi, teď tady byl. Nemůžete mi duchu dvakrát za den. Ahoj. Vítám vás, no, konečně. Vezeme ten náš malý poklad, vnučku. Pane Bože, čemu to nesete, chuděrku malou? To je takové lehátko, víš, jako když byla v břušku, mami, víš? No, já už jsem myslela, že vás ani nepustil z té porodnice. Ale to víte, všechno to trvá, příšerně je to papírování. A můžu poprosit, mám příšernou žízeň, venku je hrozné horko a tady taky není zrovna chladno. Je mi na omdlení úplně. Jo, napila bych se. To se napijeme všichni, už to nesu. Ale taky Jedička nemyslela, to nemůže kojí. Lidamane, běž dolů, tam jak se jde do sklepa, u schodu, je tam nějaká limonáda nebo něco tam je, tak to nes, prosím tě. Sotva jsem přišel, už mi roznesí, že... No běž, 6 nedělka má žízeň, musí pít. Já taky ne. Ale ty jsi to porodu. No, pane Bože, to je krásná. Co to tady voní, co vaříš? No polévku vám vařím, ale počkej, já se musím prvně pořádně podívat na tu naši vnučku. No to je krásná, Božíku. Babi, pojďte se podívat. No, pojďte. Babička malé už koupila i hračku. No. Jeda babi. Nejste všichni nachlazení. Ale ne, babička je jenom trochu nakoukaná, to není. Jejda, požehnej Pánbu. To je krásná. No to Mařenko, ona je celá, ty jak tam narodila. že? Taky se nezdá. Ale ne. Petřičku, já tam vidím tebe. Opravdu, to je celý ty nalej do sklinky. To je jak ty, když ses narodil. Já tam vidím tebe. A co já? Já tam nejsem vidět? Ty naštěstí ne. No to, ale hlavně ať je zdravá, ať se jí daří v životě a školy, ať vystuduje, ať se dobře vzdá. No a tak jak neviděla. Ano. No to jste už, já jsem věděla, že bude to pěkné děcka. Babi, teď jsem smála. No.
Ale co si tady nervy? No ona si nám zaskluzila. No ty nás, no ona si nám zaskluzila. Nebo se vás lekla. Zblízka, stojíte tam jen dvě sudičky. Tak musí se s náma obeznámit. No, já jsem tvoje babička Mařenka a toto jsou prababička a obě budeme tvoje chůvičky. No ano, no ano. No, pojď se taky podívat. Počkám, až tam nebude taková frukta, že necháte chvilku na pokoji. Stojíte tam jen dvě sudičky, to bych se lekl každý. To jsou zrovna ty boží, no zrovna ty to na někoho nedává. To bude ta pošťáčka. Babi, nerušťujte mě a držte se stolu. Už jsem vám říkal, že tady pošťák dneska dvakrát byl. Nemůžete být mě duchu 3krát za den. Takhle by bylo. Ahoj, Mati. Dělám máčku a potřebuji párka citrona. Nemáš prosím tě? A už jsou sudičky komplet. Už došla ajda třetí. Co zás bude čoro? Vy se podívali, jestli se náhodou nesmráká nad barákem. To neví nějaký tipálek. Ale to víš, Aničko, že má. Pojď dál. Dobrý den, paní, nesete mě důko, ale teď to jsou já, suseda Andula. Jo, to jsi ty, Andulo? Ty zase nemáš doma co dělat? Já přijdu vždycky tak nevhod, zrovna když máte mladé na besedě. No, já si myslím, že bys nepotřebovala citron, budeš potřebovat mouku, že jo? Ale ne, Franto, mouky mám dost. Včera jsem byla v Albertě, koupila jsem aj cukr a mléko měli v akci. No tak, když už ti to tak náhodou vyšlo, pojď se podívat na našu malou. A tak já nechci otravovat. Ale povedlo se. Ale když už to tak náhodou vyšlo, neboj se, Evičko, jsem čistá, jenom nahlédnu. Boženku, to je krásná panenka. Jako majolenka. Krásná, že? No. Celá Evička. Já jsem myslela, že je víc do naší rodiny. Myslíš? No. Franta je takový světlejší. Co já ti vím? Kocíček je taky světlejší. No, je tmavší. Tož já ti nevím. Že by Evička nebo Peťka, To já. já ti nevím. Ale jaké má krásné očička, že? A kolik má vlášku, no. No to má po mně. Podělí, ne? No. Ale hlavně je zdravá a třeba bude i chytrá. Váže, po mně. No, hlavně je zdravá a co jí dobře daří v životě, to už jsem tady všechno řekla. No nic, nebudeme muset jet.
Evička si musí lehnout a malá potřebuje klid. No, a jak před chvílou přijeli z porodnice. A Nejda bude jíst. Nejda, počkejte, tak já vám naliju té polévky. Povídám, Nejda bude jíst. Já už budu muset letět. Tak já to musím ještě dovařit tu máčku a do obchodu musím. Pojď si dát koláček, na. Když máme takovou. Máte zapíjeně? No, ten si. Připálím máčka, A dobře to u vás. vždycky doleze, když nemá. Vždycky, když zabírám králíky, Nekřič. Víš, že u nás chodí pomalu. A nikoho to tady nezajímá. Nekřič, nebo se urazí. ať se urazí. A je tak prvá, že se ani urazit nemůže. Pořád musí vědět, kolik jich máme. Franto, děti není nikdy dost, říkávala moja mamička. A když k babičce, No. tak babička tady má. Jaká je těžká. Co je to po tobě? Evičko, ale chceš polévky? Potřebuješ tekutiny, víš, abys měla mléko. No, já se napiju. Ale tekutiny si můžeme dát hned. Petře, pojď se napít se mnou na zdraví té malé. Evičko, dáš si? Tak Ne, děkuju. říkám, Evička kojí nemůže, já řídím taky nemůžu. Co na tom těžkého pochopit? Ona kojí, on řídí. Nech toho, nemá to cenu. Jak si tak na tebe dívám, ty to taky bude. Evička, kojíš, že? No, kojím, ale nevím, jak dlouho to vydržím a kolik budu mít mléka. Ty budeš mít dost. Odborník. Evičko, snaž se kojit co nejdéle. Já jsem nedávno viděla v televizi pořád, myslím, to bylo Sama doma nebo něco takového, a tam říkali, že děti, které jsou dlouho kojené, takže jsou zdravější, netrpí těma alergiemi a jsou prý chytřejší. Zase vymyslel ten plzák, ne? Prosím tě, ten byl úplně na jiné věci. Toto byl nějaký dětský doktor. Ale já vám něco řeknu. S tou chytrostí na tom něco bude. To určitě. Mě třeba maminka kojila skoro 3 roky. Já jsem kojila Petříčka jenom 3 měsíce, musela jsem do práce. Když se tam přišla se do To nevidím. Mě maminka kojila, než jsem šel do školy. Ale prosím tě, to si musel z jaký splést, vás bylo moc. Susedovu Audulu tu nekojili vůbec. Víš co, nech toho a běž dodělat ty králíky. Ale já už jsem jich dneska nedělal aspoň 4, já myslím, že to stačí. Dáme vám králíka. Upečete si ho. 3 dny nebudeš muset vařit, Evičko. 3 dny. No, to ne, víte, že já to nejím a Peťulka teď bude doma, tak něco čerstvého uvaří každý den, že, lásko? Určitě, láska. Počkej, ty nejdeš do práce? Lásko? Potřebuju rodiště? Mám teď tu týden otcovskou dovolenou. To je co za blbost? Však ty jsi nerodil, tak proč budeš marodit? Teď novinka po volbách, víš? Aha. To zase vymyslel ten kompletina, ne? Takovou Prosím satýru. tě, Fiala. Pítko jak pítko. Tak když budeš doma, tak bys mi mohl pomoct. No, dědečku, já nevím, my on teď asi nebude mít moc času, no, jedině když malá usne, uvidíme. Tak mám nápadeví, no. Tak dojděte k nám na oběd a nemusíš nic vařit, Peťko. No, to nevím, jak to bude vycházet s kojením a taky podle počasí. A 6 nedělka má čučaj doma, aby nenachladla. Pamatuj si. To je pravda. Dávej na sebe pozor. No, už opatrně. No,
Tak já uvařím, donesu vám to ve šusu třeba každý den. Jo, to já udělám ráda. Hejbičko, jak jsi to zvládla v té porodnici? Ale příšerné to bylo. Trvalo to a ty bolesti. No já nevím, jestli do toho ještě někdy půjdu teda. Jedu, tak snad byste měli jedináčka. Slyšíš to, Peťko? Já jsem myslela tak 4, jak bylo nás. No Marie, to nemůžeš ty tomu srovnávat. Tehdy a teď. Je jiná doba. A jaká je doba? Nás bylo doma 8. Mě mamička porodili, když okopávali řepu. Pak si chvilku lehli a na druhý den aj krávu podojili. Taková to byla doba. No, to jo, ale bylo vás baví 9. Zase jste na někoho zapomněl. A co teďka? Ty jsi byl to, když se ona narodila? No samozřejmě, že byl. Máme teď natočené, že? Jo, a kdo se na to bude dívat? Samozřejmě, že byl u toho, přeci nebylo nic důležitějšího než ten okamžik. A nedělalo ti to nic, že? Ty jsi po mně tvrdý jak skala. Že tě huba nebolí, ty skalo. Na porodnici mě veze soused, protože ty byl v hospodě. Co já jsem mohl vědět, že ty budeš rodit? Přece se nebudu 2 měsíce bezpívat kvůli tvojemu porodu. Tvojemu porodu. Jak kdyby děcka to jenom moje. Půjď se byla s něma sama. Jo, tak se bude nehádejte, co bylo kdysi. Ale co vykládáš? Vždycky jsem ti je pomáhal noci hlídat. A že si to nepamatuju. Pokaždé jsem tě budil, že ti děcko žle. No, slyš. To mi řekne. No, tak jste si ho asi neměla brát, mami. No, neměla, no. Už je pozdě. Ale ty se velice modlí, aby Henkajte nebyl stejný jak tento. Ne, tak to nám se nestane, viď, Peť? A víte, jaké měli v prekladné porodnici? 10 děcek za jeden den se narodilo. Si doktoři mákli. No a co? Je to jejich práce, ne? Já taky musím v práci makat. Když se já podělám práce, No, hlavně hubou, v hospodě. a jsem toho kolik neřekl, jenom to, že to je jejich práce. No a když budete potřebovat, Davičko, nebo když budeš si chtět odpočinout, nebo budete chtít něco zařídit, tak dovezte málo k nám, my úkoly dáme, že taťku? Tak já myslím, že teď nebude potřeba, že to spolu zvládneme. Chceme si to s Mijou maximálně užít. No ale děkujeme za nabídku, babičko. Maximálně užívám. No, si užívejte. Tak ty si užívej a Petr by mi mohl jít pomoct s tím štěrkem. Tati, tohle jsme si tam už řekli, ne? Ale nemusíš se bát, Davičko. Jako stačí zavolat, já jsem odchovala děcek, to se nemusíš bát. Je doma, nebo to zrovna teď tady může být. To bude ta pošťáčka. Babi. Ještě jednou. Tak vás práskám jak koně. Tato, pro boha, tak jim taky něco řekni, že nemůžu brát ruku tolikrát za den. Ach jo, vážný babko, ti další politici neměli radost. Vy byste tu státní kasu brzo zrujnovali. Ten tady správně u pecháčku. No to jste, a co potřebujete? Pojďte sem, tam neprůvám. Co potřebujete? Já nic, ale vy mě jistě budete si potřebovat. Vidím, že jsem tady správně. Vidím, že se vám narodilo miminko. Ale nám ne, paninko, my jsme dědečci, ale tady malým se narodilo. A jak se tam na vás dívá? Vy jste určitě z pojišťovny. Ano, ano. Já jsem z pojišťovny Bezpečný přístav a mám tady pro malinkého či malinkou. No, děvčátko je to, jak se jmenuje? Mia. Mia. Takové překrásné jméno, takové nezvyklé, originální, že? Můžu se podívat? Vy budete jistě maminka, že? Gratuluji. Děkuji. No tady krásná. No, víte, co mám pro ní speciální nabídku?
životní pojištění kombinované s úrazovým pojištěním. Abyste ji zabezpečili do budoucnosti proti všem nástrahám života. Víte, jak to život je? Ale víme, jak to chodí. Ale vy to myslím nevíte. Víte, my máme anděla strážného. Víte, kolik já mám andělů strážných? Nevíte. Pane, nežijeme přece ve středověku. Člověk musí být ostražitý, věřit ve své schopnosti, peníze. Nebezpečí číhá všude. A já jsem ostražitý dost. Hlavně proti těm žmejdům, co pořád chodí po baráku. Vy jste vy náhodou jeho lístka? Ne, ti mývají víc dělitek. Nezlobte se, pane, ale mladí přijeli třetího z porodnice a ještě jsme si ani nepovykládali. A tu pojištění si vyříte s mladýma, no. Peťo. Pojď si lidi. To bude určitě tatínek, že? No, to je tatínek. Dobrý den. Nezlobte se, ale mohla byste nás navštívit později. Ale samozřejmě, to není žádný problém. Víte co, Martinče? Já vám nechám svoji vizitku. A vy mi necháte svoji, abych věděla, že vás mám hledat, jo? To já chápu, to je bezpečně. Kdybyste cokoliv ujistit třeba miminko, domeček, nebo auto, zahrádku, cokoliv, všechno. Tak tady máte moji vizitku a to pojištění tady necháme nějak jindy, jo? Ano. Děkuju. Děkuji. A můžu se vás něco zeptat? Na nic se neptej. Ale samozřejmě, o tom se přece tady klidně se ptejte na cokoliv. Taninko, poslouchej. Králíci nám chcípají na mixomatu. Náhodou, nějaké pojištění nemáte. Přiznám se, že chovatele bohužel neděláme, no. Ale pán je veselá kopa. S vámi se určitě rodina třeba ráda No, někdy až už nevstupne, že? No. taky si myslím. No. A víte co? Běžte pojistit naši sousedku, protože já si myslím, že se jí brzo něco stane. Opravdu? A je to ta souseda napravo nebo nalevo? Ona bude určitě v okně. A bude určitě trčet v okně. Já mám čas, tak já tam zajdu. Děkuji vám za radu. Tak je to tedy z vaší strany všechno. Rádi bychom si užívali rodinný klid. Ale samozřejmě, máte moji vizitku, kdykoliv, cokoliv, 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Kdybyste potřebovali jakýkoliv pojištění. No, ještě ne, a babička už ne, že? Jste opravdu milá rodinka. Nashledanou. Paní, nesete mě důchod? Ne, paní, já tam myslím klidné stáří. Babi, to není pojišťák, to je pojišťovačka. Nezlobte se. Ale to nic. Všichni jednou se stárneme. Taková je doba. Jaká je doba? Děti není nikdy dost. Já jsem nerozuměla. To si našli ty babička páncov. Oni mají dneska důchod a zrostou furt vedle, že? A s Pánem Bohem. Tak kdybyste cokoliv Určitě. potřebovali, volíte, říkám. 24 hodin. Ano, děkujeme. 7, 6, 5, 3, 2, 1. Peťulko, já myslím, že je opravdu nejvyšší čas, abychom jeli. Mia se za chvilku probudí a já už toho mám pomalu. Já taky. To jsem vzal zleze. Dobré, vítám vás, klucháči, kde si tady berete? Maminko, my jsme byli u doktora a trvalo to tak dlouho, že nám je vždycky autobuse. No, napadlo, že počkáme u vás na další autobus. Nebude vám to mladí? Ne, nebude, pojďte dál. Božka, řekni, proč na můj autobus. No, že musí do sekáča.
koupit letní, zimní plavky a že potřebuje dres do fitka. Vítejte, klochářci. Máte to od rána jak na autobuse do nádraží, až tady ztratíte. Ale sedejte, zapíjáme vnučku. No? To kdybych věděl, to už nesedím v té čekárně a vyprdl bych se na celou doktorku. No to jsme nevěděli, že jste tady, Petříčku. My bychom se nešli, Eliško. Já jsem Evička. To nevadí, my se tady aspoň vystřídáme, protože už jsme na odchodu, že? No, my už jsme na odchodu delší dobu, ale nějak se nám to furt nedaří. Pojďte k mocháčku. Půjdeme to pokontrolovat do sklepa a ženská tady necháme kokat. No co je náma? Tady je bez tak horko. Ale tato, aby nám tady měla i ten další autobus. Ale ty se ani nepodíváš na tu její vnučku? No to se pojďte ho nepodívat, než odjedeme jako lámu. Krásnou práváčku. Tož, pěkná, Anežko. Jenom tak, jak se jmenuje. A teď to je jedno, jak se jmenuje. Hlavně, ať je zdravá a cajdalí. Se vůbec ani neptejte, jak se jmenuje, to si stejně nezapamatujete to jméno. Je to jednoduché, je to Mia. No tak si to někam asi zapište, když si to neumíte zapamatovat. Peťulko, jeden. Jo. Pojďte k mocháčku, jdu zabíjat, pořádně roste. No já mám patrně, aby nerůstla moc rychle. To taky říkám. Je opravdu pěkná, Mařenko. Taková molučka, milučka. A už se ani co si nelubí. Opravdu, protože co se ti nelubí? Asi máš. Tak dovolíte, mocíčko? Já si vezmu. A někdy nás můžete přijet navštívit. A tak to já někdy dojdu, až se zdrkáte a dáte se dohromady. Nepotřebujte se. No, my vás rádi uvidíme, mocičko, jenom prosím zavolejte předem. A babičko, děkujeme moc a mějte se tady hezky. No vy taky, no. A já volá dopředu nemusím, no. Já můžu přijít třeba každý den. Mami, to zase musíte přehánět, jo? Ahoj. Co je, Mařenko, co se děje? Ale vítejte, teti, konečně vás můžu pozdravit. Jak je? Pani, nesete mě dlouho. Já tu čekám na autobus, byli jsme u doktora. Ale tady autobus nezase. To je mocička Božka, to není pošťák. No, babička dneska měli důchod a jsou z toho tak doplantaná, nejradši by ho fasovali každou hodinu. Šilánek, co si zlíhnu? No, popovídejte si trošku. To není možné, tady bych opravdu mohla být to zastávka na autobuse. Ahoj, Maři, musím ti vrátit ten citron. Jejda, ty máš další návštěvu, ale to kdybych věděla, tož bych počkala s citronem. No, to jsi to stihla rychle do toho obchodu. No, ty jsi ten citron vůbec nevzala, čím dokyseli na tu máčku. Pani, nesete mě vybudo. Babi, to je Anula odvedle. Já už budu muset letět. Za chvilku dojedou mladí se samečkem. A běž, když musíš, ale ty stejně za chvíli tam dojdeš. Že by? Co já ti vím? Jestli mi tady mladí nechají malýho, tak dojdu pak aj s ním. Tak s Bohem. Mařenko, já jdu k těch chlapů po kolanách, aby nám nejela i ten další autobus. Radši běžte, potřičko, však delfíte. A pozor na schody, jo? Pozor. Babi, že nevíte co? Nevím, co? Pošťák. No vidíš. Dopoledne vám zapomněli dát peníze, přišly peníze za pole.
No, to má strašně moc těch starostí, no. Já ještě nejsou tak blbá. Já jsem věděla, že dojde. Tak, no, podívejte se tam. Se bez respektu. Než to tam chlapi dopiju, tak si dáme 15 minut přestávku. Dobře, klučičko. Spočno chvilku lásky. V sále, kdyby Martin zasnul. To všechno jde. Počkáme. No, taky je už pátý nožičku takový. A znovu na moji. A bude překvapeno. Tak na to nemá čas. No, už. Jočku, ahoj. No, jak se máš, co děláš, no? Ahoj. No, já jsem si říkal, že ti zavolám, víš, se ti dlouho neslyšel, no? Jo. To ti závidím, no. My jsme tady zmalu na to krásce, vidíš, jo? Nefouká, ne. Ani trošku nefouká. Ani lísteček se nehne. No, to je krásně se jo, na procházku. Ale víte, Toníku, a to vyfukuje, co? Víš, lásko, já už jsem tady chtěl k půlnočce, víš, já už budu se končit, víš? Tady se ten končárek těžko veze, víš, pokud jsi mohla, slyš? Člověče, já to nemám ani dvouma rukama, pojďte pomoct zaparkovat. Neškoči, ty si děda, ukáž. No, kde to chce? Tak nějak, no, dobrý. Kdyby náhodou šla moja. A ty to máš zamklý, to kolo nesnáš. No, taky každý nemusí vidět, že jezdím s kočárem. Chceš to zabrzdit? Ne, no. To bylo schválno těch řečí, že nebudeš jezdit s kočárem a už taky traduješ. Moja říkala, co jsem neodjezdil na Slovka s dětskama, tak mám odjezdit na vnuku. No. To jsi měl zařídit. Udělat si doma pořádek. Že to víš, ne? Moc neprovokuj, víš? Jako, kdyby nebylo mě, tak tady trajdáš s dvěma kočárama, ty taky si jejich děda. No já vím. Umíš si to představit? Já nejsem chobotnica, já nemám 4 ruky. No. A potom Lucinka by se zbláznila. Čale nezbláznila. A kde vůbec je, že ty tady vydáš? Ale to víš, dneska je po výplatě, tak dělá na kosmetiku, víš, trochu se popravit. Víš, jsem si řekl, že ji trochu dopřeju. Žena má být ozdobou muže, znáš to? No, jenom vám tím stačila výplata na to její ozdobování. Ale jinak, dobré, co? Kladá, co? Ale dobré, co ti budu vykládat? Ještě nemusíš vykládat, já si to umím představit, ne? Mladou. Dnes tak si štramák, novou rodinku máš, tak to má být. No. Ale žádná sranda, Franto. Žádná sranda. Po svatbě jsem musel nepít, ani pivu. A nekolořit. Dýňovýma jádrama mě spala.
Pojď to dostat. Co mi svíli. Pojď. Dávaj. Podařilo se, no. Dalo mi to zavřet. No, ale tvoja Maruška je taky šikovná. Buď rád, že ho máš za Henko. Ale to já jsem, no. Tak kde ona vlastně je, ty hlídáš? Ale jela se sousedou Andulou do Bystřice kupovat macešky na hroby, nebo já nevím co, ale já doufám, že brzo dojedou. Prosím, co? A jo? Autobusy jezdí co chvíla, ale Jirka před Divoslánem už taky není. Já myslím, že by to měli stihnout rychle. A já si myslím, že jich to tak strašně zrychlí, že skončí někde u kamarádky. No a jak to tady je? Nosí tu někdo pivo, nebo? Za celou dobu, co tu sedí, nikdo ani rypák nevystrčil. Je to tady jak v komížu hlemížďa. No, víš co? Já se vlačí, já jí dám skočit se. No, pohlídej mi malou. Spí. A když má otevřený oči. Aspoň, že tak. Vasporo. Dvě. Přemý kanál. Kondo? Myslé? Kamala je posraná. Která? Moja nebo tvoja? Už ta naša, co já i moja, i tvoja. Máš pravdu, je posraná. Co budeme dělat? To vypadá, že je duch. Ty ho nemůžeš nechat, Franto. Co budeme dělat? No co? Přebalíš, přepucuješ a hotovo, no. Tondo, já si to nikdy nedělám, tak mi musíš pomoct. Tady u toho není ani žádný návod. Školeček, se udusit. Ty jsi děda, kurník, šopa. Lukáš, podívej. Malá, nekopeš, ne? Ty to zvládneš až tu. Tak. Pojď, tak. Toníku. No, Lukáš, je školeček. Pojď. Jsme tam kotečela si postava. Podej mi tu dečku na přebalování, no. Já ani nevím, jak to vypadá. Co si tu je? Toto? Říkám dečku, kruci. Ježkovači. No, plínku taky. Toto? Jo. A podej mi ten prdelkový obrousek. Jaký? Ten mokrý, ten modrý, nebo růžový, nebo já nevím, jaký máš. To ten? No teď to sem. No, podívej, to musíš tady. Tak, podívej. Ty jsi průžila, ty jsi malá, že? Já už má zanechtem, kruci. No, tak dívám se, chceš ty umíš? Já už ani to pivo nevypiju. Nepřebalíš poslaný ječko? Tak dívej se to. Ječko. Čím tě krmil, no, to musíš tady. No, tak to oplucuješ. Hlavně musíš zepředu dozadu, a ty chytne infekci, no. Tak, je. No. Ne, nečurej teďka, ne. No, aspoň se mi zeřejou ruky, že? No, ještě jednou. Už to není dělal, že? Tak divák se. Ale já nemůžu. Já už ani to pivo nevypiju. Tak, to je čistá, že? No,
zabalíme, to necháme překvapení pro dědu. No, dáme druhou, že? No, šup, lup, dup a je to, no. No, ty jsi hodná, že? Ty jsi rozespalá naštěstí, tak je to v pohodě, no. No, ani kopat nemusíš, že? No, podívej, tak, zalepíš to, šup, jedna strana. Koníku, ty jsi tak šikovný. Druhá strana, ať to nemá zařezaný, že? To je nepříjemný, znáš to? Ne. No, vidíš No, to, tak, nejde. gaťky, tak je tam na zádíčka, že? Tak, a je to, no. No, to. A je to, no. Tak, bodíčko. Bodíčko. No. Děda udělá lupi. Tak šikovný, já tady sám, teda já jdu. Lup. No, hotovo. No, tak pojď. No. A je to. No, a je to. No. Dáš? No, třeba. No. No, dáme tu plínku. Na, Na. Ježíšmarja, na. Já nevím, kde bych ho dal. Tam to kopnu. Tam to zníje. Je chtěla být životní noty ekologů. Hej, no. Duciny. No, jsme to dobře zvládli. No. Ale ona včil nespí, ona na mě hledí. Musím ho pohoupat. Co to ani nehoupe, křáběle. Nemůže furt spát. Ty taky nespíš, když si uděláš prdel, ale nedrcej s tím tak. Víš, kolik to stálo? O schválně, kolik jste střep stál? Je nejnovější model, aspoň 35 000. 31 000, ani se to nehoupe, křáběle. Toníku. Neporučíme si borovičku, co? Že se nám to podařilo tak pěkně přebalit. Co? Já tě zvu. Co? No, a teď tady ani není komu poručit. Nic, ticho, moja už přijela. To se rychle stíhá. Vystupuje z autobusu, ale ty zase jaký jsi. Ahoj! Zrovna mi jdeš naproti, co? No, nevím, jestli mluvíš pravdu. Sluší ti to. Tak co, Veruško, jak bylo s tatínkem? Už mi se No. Jak jste se měli? Ale dobře, že? To mi ještě neřekneš, Dobře. co? Škoda. Hej, vítej, Lucinko, z lásky se leskneš. Já vám musím pogratulovat k té vnučce. Vy jste vlastně už dědeček. A ty jsi babička, děvčico? No. Tak si to už potýkat, ne? Tak já nevím, jestli mě to půjde, to je těžké. Sami se nestyděla, já jsem František, Faninek. Jak chceš? Tak já to zkusím, no. Tak teda Franto. A myslím, že ti to půjde? Tak, Toníčku, a my už pojedeme. Večer mám angličtinu, tak abychom v klidu vykoupali malou. No, půjdeme. No. Jo, a koupil jsem Nutrilon. Jasně, vzal jsem zrovna 2 krabičky. No, aby nám to sladký. vyšlo. Víš, nemohla bys večer zavolat na hlídání maminku? Víš, já potřebuji ještě něco dodělat do práce. No, ale ona dneska nemůže, maminka, ona má masáže. Jsi zapomněl, že ty si to slíbil, že jí pohlídáš. Ale víš co, broučku, vždyť ty to zvládneš. Uspíš jí a můžeš pracovat. Nastavíš chůvičku. Jo, aha. Čau tam. Nastavím chůvičku. To zvládnu. No, jenom si tu chůvičku nezapomeň nastavit. No. A
Stav se na tu štamprlu. Tak na tu štamprlu? No. Se určitě staví. No. Jak budu mít čas. Dal bych si ještě jedno, ale tady ani není komu poručit. Nechce moje peníze, tak kdo si je nechal. Jsi tam? Vidíš, jak se pěkně vyspala. No, to je, že skoro tma, vidíš to, to se ti dobře spínkalo, co? Jste mi nemohli říct, že tady mám děcko? Teda, ty tady máš vínec, ta babka ti tady toho naskládala. Strašně. Že tam ani nevlezeš. Tak. Žups. Tak. A dědeček ti teď povykládá pohádku o červené karkulce. Dědeček si to nepamatuje od začátku, ale to ví ti co ví. Tak. Když přišel myslivec v Kájovně, tak tam uviděl karkulku převlečenou za vlka. No. A je to možná trošičku plánce, ale to vůbec ne. Tak. A když přišla karkulka do ložnice, tak tam uviděla babičku. A karkulka se ptá. Babičku, proč máme tak velké uši? Babičku, to abych tě lépe slyšel. Karkulka se zeptala podruhé. Babičku, a proč máme tak velké oči? Abych tě lépe viděla. Karkulka se zeptala potřetí. Naposledy. Babičko, proč máte tak velkou hubu? Abych tě mohl lépe zežrat. Franto, co se to u vás děje, to výřebu? Co tady tak žleš? Babička chodila ještě nemůže... A ty jsi tady? Jsi říkala, že mám lidem malou, tak ji vykládám pohádku o červené karkulce. Pane, tady to nemůžeš, ale takovému malému děcku. Teď to bude mít trauma. Franto, to nemůžeš takovému malému děcku říkat. Teď to může poznamenat na do smrti. To by to taky pořád vykládali, že? A co zas nemáš? Co zas zapomněla, co? No? No, vidíš? No. Teď jsem se tak lekla, že jsem to zapomněla. No. No tak si sedni a vzpomeneš si, no. No ale co to mohlo být? Jak sklerózu ještě netrpím. Co to mohlo být? Jo, už vím. Máři, prosím, dělám máčku a potřebuji ji zatřepat. A nemám hladkou mouku, jenom polohrubou. A citron máš? A citron mám. A já přijdu vždycky tak nebo zrovna když máte mladé na besedě. Ale ne, mladí jsou pryč. Máme to jenom malou. Jen malou? Poprvé přes noc. A i přes noc? Já. A i přes noc. A já toho malého nemůžu mít ani přes den. Jejda, mamko.
smaží prej na kočky. Na kočky? A to existuje? Nezvykuju na to. Jo, a já jich mám plný dvůr. A teď nevím, co s tím mám dělat. Jestli je mám dát do pytla a hodit do potoka, nebo je nějak ošvácat o stěnu, nebo nějak kladivem pomladit. Franto, nepomohl bys mi s tím? To by teda nepomohla, nevypadej tady před mnou takové hruze, ještě to poznamená. Ale to něco vymyslet musím. Já je mám ráda kolem sebe. Co děda umřel, jenom ta němá tvář je tam se mnou. Ale tož něco vymyslet musím. Ale dívám se, ta vaša malá roste jak z vody. Dobře si ju, Franto, zapij. Jaká je papulatá. Žádná chudinka, Maři? Žádná chudinka? Šmakuje jí, no. Však má pokol, že dědo? Jasně. Po babičce, po prababičce, po praprababičce. Tady ore. Já jsem ještě nevečeřala. To zní jak vaša babička. Jsou naša babička v tom. Jak to, že jsou tam slyšet? Jsem teda stražil na babku. Tak vím asi běž něco dát, jsou hladná, ne? Hrozný, babi, už letím. Už jdu. Babi. Franto, co to je za baznek, že jsou v tom slyšet? To neznáš, co? Ne. To nám hlídá, jak malou, tak starou. A ještě nám to hlídá, kdo nám zhraje v humě. Ale že si to humno vzpomněl. Nechal si otevřít tý kotec a utekl ti králík. Tak jsem ti ho hodila zpátky těm 45 králíkům, co tam máš. A kam asi šla? Zadem. A neřvi na mě. Nebýt mě, tak si bez samca. Co tady pořád tak řveš? Babička chodila pořád, nemůžou zabrat. Jo. Jak já to budu dělat? Prvně uspávat děcka nebo babičku, Aničko, nezlob se, ale strašně lůžky. No já musím taky letět. Musím tu máčku mu dovařit. No a tu holku? Jo. Právě jsem ti to chtěl připomnět. Franto, ty jsi hrozně hodný. Nebýt tebe, tak musím letět ještě jednou. Však právě. Tak s Bohem. Nic neříkej, já to pomalu od nás. Proč si tam nenechal tu kůvičku? Protože by mě pořád otravovali, to si vůbec neměl říkat, že je to tam slyšet. To budou otravovat pořád s jídlem, s pitím a s větším. Dneska jsem ti málo vyvětral, teď se jdu vyvětrat já. Dobře, běž, ale nezapomeň, až se budeš vracet z hospody, No a já přece... tady máme děcko. Já přece... Ne, tichučko, nekřič. To už může být i ty. Já jsem přece domů vždycky vracel někde. Babič má kanál. Dětskou někde poslat, to je co hroznýho.
A vy si taky pořád s tím nehrajte, potřebuju slyšet to, jestli to funguje a neslyší nic. Tak co? Je to tam slyšet? Nic není slyšet. Nefunguje to křám jakýsi, alebo ty jsi přešla ten dosah, co to má. Co aby jaký to má dosah? Napřed jsem mu nemohla nechat, protože tam bláfe pes, na dvoře dákají slepice. No, to říkám. Tak jsem dala za králičák do kočára po Petříčkovi, však se na taky co si naspál. No. A tak co, funguje to? Nefunguje to. No. Nemá někdo slivovicu, nejde. Bože, tam dali fakt slivovicu. Bečela jsem do toho, jak Marička Marikonova. A byla přineděla, co se u nás děje. Ta kolekce vyvěšela na našem plotě. Hotová na taháry. Víš co, už toho nechej, sprav to, protože ať děláme pořady s těma s garbama. Co to kontejner, tak už to dodělej. To nie nejlepší funguješ ty, mamo. Protože se aspoň nemám pokazit. Musíme na písky ulici. Jo. Všiml jsi, kolik dovezli plenek? No, a ty jsi viděla tu cenu? Ne. No. 450 korun? No. Kolik peněz to stojí a má se do toho puse. Vyděláme plenky po dětskách, budeme vyvařovat. No. Budeme vyvařovat. Tak jsem se jich něco navyvařovat. Ty jo? No. Už jsem to byl naraz pod dvěma kotlama. No ano, ale pod tím jedný byla pořád tma. Ty jsi to byl no pod tím s těma trnkama. No. Co to tam buď špářeš? Jde, tak už to zprávat, už jdeme. Jo. Tak to stihneme vůbec. Tady poslouchejte. Budete poslouchat. Kdybyste v tom něco slyšela, tu, anebo kdyby to blikalo, tady, tak přijdete, zařvete na nás, jdeme nahoru. Můžete za náma vylízat na tu hůru, no ale vy asi. Ale kdyby se to slyšela, tak nepřijdete a budete řvat. Nikam nechoďte. Tady seďte, máte bacha, když tak křičte. A ne, abyste vypila tu slivovicu. Pojď, jdeme. Ale se stihneme. Co to začat pálit odpoledne, já to dneska stihnu. Nevím, proč to vyhazuju. Říkali, že je to tak drahé, to může usušit a použít znova, ne? Pěkná do hněda. Vítejte. Dobrý den, paní. Dobrý den, teti, jak se máte? Nesete mě důchod? Ale ne, teti. To jsme my. No. Aha. Jaká, teti? Dobrá, Toníku, dobrá. No. Ježko, přišli jsme na besedu. Tak, kde je František s Maňou? Povídali, nikde nechodí, počúvat a hlídat. Tak mi to řekli. Ježko, to nechte, pojď. No, vy to nemáte zapnuté, tetina. No. Tož, Toníku, radši jdi se podívat, co když někde nechali tu malou, no. Taková nezodpovědnost nechat hlídat starého člověka. No, to je pravda. Já se paní půjdu radši podívat. No,
Ty zatím počkej, kdyby někdo přišel. Jo. No, tak já jdu. Haló! No ale co vy to tady děláte, prosím vás, proč to rozlepujete? Říkali, že je to drahé, to rozsušit. Ale to je opravdu nehygienické, dejte to sem, ježišima. Fuj, no. A co paní, však já nevím. No to vidím, že nevíte. A víte co? Dajte si tu malou do kočárka, já vám ji poboskám aspoň. No, nevím, kašte. No tak teda, když jinak nedáte, tak abyste se trochu potěšila. Paní, a vy mě nesete důchod? Ne, já jsem jenom na. Podívej, malá už tam řvala uchlívka za králičákem, se svěrkama si hrála. Nikdo. Taková nezodpovědnost nechají hlídat starého člověka. No, to budeš muset říct Evičce, aby jim tu malou nedávala na hlídání. No, to ne. To by pak dávali hlídání k nám, že? Jak bys to zvládala? To mě nenapadlo, ale nějak se to udělat musí, aby když se něco stane. Říct, že malá hrozně pláče na dvoře. No, tak jsi řekla, tak zase může žít, ne? Nepředstavíš nás, Toníku, když už jsem tady? Já jsem sousedka Anna Toníkova skoro vrstevnica. No, to je moje žena Lucie, no, tak už se znáte, tak už může žít, no, tak ahoj. No, tak já nepospíchám, já mám času dost. Budeme tady muset počkat, dokud se Maja nevrátí, To budeme muset, ale doufám, že nedlouho. Víš, Toničku, že mám ještě dneska manikúru a kadeřnici. To jsme to, taťku, dobře zvládli a doprčit. Co nezavoláte? Babi, proč nekřičíte? Vítejte, vy tady u nás? No, vy tady u vás, no, a vy nikde. No, malá vám tam zbe u králičáku, to tam zajíká chodí a vy nikde, no. Neměli jste totiž zapnutou chůvičku. Taková nezodpovědnost. Nechat tu senilní stařenku s dítětem samotnou. Ale Lucinko, když jsme byli jenom na hůře, nic jí nestalo. Jaká senilní, to je naše babka, víš, co ta ještě podělá práce? O tom ty nemáš ani ponětí, ty nádhero. Podělá na co šáhne, na co podíš, veš? To je moje žena. To je naše babka a nikdo nebude nám vykládat, že neumíme hlídat. Toničku, já myslím, že je nejvyšší čas, abychom šli. Já se tady urážet teda nenechám. Tak, přesně, já už tady nebudu ani minutu. Však vás nikdo taky nezval. No. Počkej! Co? Radná naši věci svajú. Když to si nepozváš ty. Běž, jenom si ho vem, ať stíháš te svoji nádherně. Tak. Počkej. Nikdo mi nebude vykládat, že neumíme hlídat děcko. Ne, který vychoval tolik děcek. A jdu se uklidnit. Ještě ne. Ještě máš návštěvu. Ježíšmarja, co ty tady? Tak já jsem přišla říct, že tam má... No. A já se můžu taky, no. Tak jdu. Proč si na tom bylo tak hnusný? To si přestal? Ale. No, proč to máš rád? A já to mám rád. Akorát mě někdy vždycky strašně sere. Tak už jdu, opravdu. Ty jsi hrozný, fakučný, chlapů. Co když nám tu malou už nikdy nepočil na hlídání? To je mi úplně jedno. Zavolej Jevičce. Úplně jedno. Přece mě nikdo nebude vykládat,
že neumíme hlídat děcka. A jdu sem k lidi. A dneska mě nečekej. Nevím, jak mi to dlouho bude trvat. To jsme tomu dali, babi. Teď už na malo nedají na hlídání nikdy. Špatné chůvičky. Ani ten elektrický kšál tam nepomohl. Petříček volá. Ano, Petříčku, jak se máte? Jo, babi, dobře se mají. Ne, Peťko, to nebude vadit, klidně si to prodlužte. No, ať si to užijete, jo, tady je všechno v pořádku. No, možná bude volat děda Toník, ale víš co, vypněte si telefon. No, ať si to užijete, ať máte klid. Jo, no. Co to? Petříčku. Ani nevíš, jako jsi mu dělal radost. Tak pápa, jo, a nezapomeň si, že máte telefon. Babi, že nevíte co? Nevím, Mařenko. Peťka oznámil, že čekají druhé. Mladé je špatně, bluje. Ještě nás budou potřebovat. Dobrá je doba, babi, dobrá je doba. No, vidíš, já jsem ti to říkala, že je dobrá doba. A děti bude dost. Jenom kdyby ten pošťák už ten důchod. Tady, volanka měříš, to už není normální. To je zhruba všechno, na co jsem si vzpomněla. Děkuji vám jménem celého divadla našeho spolku, že jste přišli. Věříme, že jste se bavili. Nikomu to neříkejte. Jako to, že jste se bavili, myslíte, že co se tu děje, jo? Oni někteří se mohli začít bát, takže jo, ale ne, můžete to rozrušovat dál. Já vám přeju jménem nás všech krásné svátky. Do nového roku hodně štěstí, zdraví a lásky. Protože to je v podstatě všechno, co do toho života potřebujeme. No, ještě nějaké ty prašule, dobře. Ale jako, když budou tady ty 3 věci, tak určitě budou ty prašule, že jo? A dobrou noc.